Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Dneska je to nabitý. A já už jsem hrozně dlouho sliboval, že se vrhnu na Alatra. Vydal jsem o ní jedno video, na to se určitě podívejte, takový úvod. Ale bylo mi jasný, že to musím prozkoumat hlouběji. Já se teďka vrhnu na určitou sérii, která bude Alatra zkoumat a půjdu fakt hodně pomalinku. Budu zkoumat každou jednotlivou část, která se Alatra týká, ať už je to politická nauka, nebo svatá knížka, nebo pozadí historický, nebo právě to, co proberu dneska. A dneska chci říct úplně úvodní věc, a to četl jsem rozhovor s jistou paní, která se jmenuje Eva Hronová, vyšel v náboženském infoservisu, a to je paní, která byla velice dlouhou dobu v Alatra, nebo spíš teda v tvořivé společnosti. A když jsem četl ten její rozhovor, tak mi došlo, že je opravdu strašně důležitý zmínit jednu věc. Jo. A to je něco, co ona zmínila v jedné větě, a to, že je obrovský rozdíl mezi tím, co Alatra ve skutečnosti dělá a co ve skutečnosti tvořivá společnost hlásá. A to je vidět právě na jednom skvělém příkladu. Jo. Existuje totiž dokument, který se jmenuje 8 osnov tvořivé společnosti. Možná jste o tom někdy slyšeli, možná jste to viděli. Já je přečtu jedno po druhém, abyste to nějak jako pochopili. Jo. Mám tady dvě verze. Jo. Já mám nejdřív přečtu tu první, to je tady z jejich Facebooku Alatra TV Praha 10. srpna 2020 a píše se tady. Za prvý život člověka. Za druhý svoboda člověka. Za třetí bezpečnost člověka. Za čtvrtý transparentnost a dostupnost informací pro všechny. Za páté tvořivá ideologie. Za šesté rozvoj osobnosti. Za sedmé spravedlnost a rovnost. A za osmé samospráva společnosti. To je podrobně vlastně rozepsáno ještě na jejich plakátu, kde se teda třeba píše. Takže bod jedna, život člověka. Jsou tady tam takové jako hezký ikonky. Život člověka je nejvyšší hodnotou. Je nutné chránit život každého člověka jako svůj vlastní. Cílem společnosti je zabezpečit a garantovat, že život každého člověka má tu nejvyšší hodnotu. Není a nemůže být nic cennějšího než život člověka. Pokud je cenný jeden člověk, znamená to, že jsou cenní všichni lidé. Úplně fantastický. Druhý bod. Bezpečnost člověka. Nikdo a nic ve společnosti nemá právo ohrožovat život a svobodu člověka. Každý člověk má garantované bezplatné zajištění základních životních potřeb, včetně jídla, bydlení, lékařské péče, vzdělávání a plného sociálního zabezpečení. Tady je teda nějaká, řekněme, jako sociální nauka, nebo jako levicová, aby to někdo možná jako nazval část. Ale jako já si myslím, že opravdu z hlediska celosvětového, když se nad tím jako přemýšlíme, tak asi všem nám je jasný, že to, čeho minimálně musíme dosáhnout, je, aby všichni lidé na planetě teda měli zajištěný bydlení, jídlo, blablabla, prostě tuhle ty věci, jo. To není špatný. Vědecká, výrobní a technologická činnost ve společnosti musí být nasměrována výhradně na zlepšení kvality lidského života. To zní samozřejmě skvěle, ale už to trošku jako, že si člověk může říct, no já vám to povím potom až. Zatím budeme brát jenom ty pozitivní aspekty. Zaručená ekonomická stabilita, absence inflace a krizí, stabilní a stejné ceny na celém světě, jediná měnová jednotka, minimální fixní zdanění nebo žádné zdanění. Bezpečnost člověka a společnost před jakýmkoliv druhem ohrožení je zajištěna jednotnou celosvětovou službou na řešení mimořádných situací. Krásná představa. To byla trojka, já to tady přeskakuju. Tak pozor, dvojka ještě, svoboda člověka. Každý člověk má už díky samotnému narození právo být člověkem. Všichni lidé se rodí svobodní a sobě rovní. Každý má právo volby. Na zemi nemůže být nikdo ani důležitější než člověk, než jeho svoboda a práva. Realizace práv a svobod člověka nesmí narušovat práva a svobody ostatních lidí. Transparentnost a dostupnost informací pro všechny. Každý člověk má právo být věrohodně informován o pohybu a přerozdělení finančních prostředků společnosti. Každému člověku jsou dostupné informace, v jakém stavu je plnění rozhodnutí přijatých společností. Mass media patří výhradně společnosti a poskytují informace pravdivé, otevřené a čestné. Tvořivá ideologie. Ideologie musí být zaměřena na popularizaci nejlepších lidských vlastností a na ochranu před vším, co je namířeno proti člověku.
Hlavní prioritou je lidskost, vysoké duchovní morální zásady člověka, humánnost, poctivost, vzájemná úcta, upevňování přátelství. Vytvoření podmínek pro rozvoj a výchovu člověka s velkým Č, pěstování mravních hodnot v každém člověku a ve společnosti, zákaz propagandy násilí, nepřípustnost a odsouzení jakékoliv formy rozdělení, agrese a antihumánních projevů. Za šesté, rozvoj osobnosti. Každý člověk v tvořivé společnosti má právo na všestranný rozvoj a seberealizaci. Vzdělání musí být bezplatné a stejně dostupné všem. Vytvoření podmínek a rozšiřování možností pro realizaci tvůrčí. Jinak je jednička a dvojka docela v pohodě. V té trojce bezpečnost člověka. Jo. Tady už to začíná být trošku problematický. Třeba absence inflací a krizí. Jo. To zní prostě jako krásně, ale jakoby, jak to teda v realitě chtějí udělat, když ta ekonomika se nebude moc jako žádným způsobem vyvíjet. Jediná měnová jednotka, jo. To je taky zajímavé. Všimněte si, že Alatra a tvořivá společnost kritizují a varují před vznikem nebo existencí nového světového řádu, prostě tajných zlounů, kteří chtějí samozřejmě zase tady v nějakém tom specifickém pohledu, když to tak řeknu, ovládnout svět a prostě zničit ho, vytěžit ho, blablabla. A jejich plánem je samozřejmě mít jeden světový stát a jednu světovou měnu a tak dále. A oni tady sami jako říkají, že má být jedna světová měna. Jo? To mě trošku zaráží. No, prostě zní to trošku někdy idealisticky. Vemte si, tady vědecká, výrobní a technologická činnost musí být nasměrovaná výhradně na zlepšení kvality lidského života. To znamená, jako já bych si to uměl představit, kdybych tam býval byl člen, a myslím si, že takhle si to právě spousta lidí třeba představuje, že by si řekli, jo, tak třeba já bych si řekl, to znamená, že, jak to tady je, že třeba vědci nemůžou dělat prostě testy na zvířatech, protože prostě přitom trpí, protože to prostě není správný, ale že prostě nebo by neměli vyrábět bomby nový, ale měli by se snažit, jak prostě pomoct třeba, aby jsme se měli dobře. To tak zní dobře, idealisticky. Jenomže problém je, že jako takhle věda, že jo, samozřejmě nefunguje. A ve výsledku by to znamenalo, že věda bude teda ideologická, což už ztrácí pak jako vlastně tu podstatu té vědy. Protože nebude nezávislá a bude prostě jako jenom takhle. Všechny ty body jako in teoria zní dobře, ale vidím tam trošku jako nějaký rizika. Čtvrtý bod, transparentnost a dostupnost všech informací pro všechny v pohodě. Tvořivá ideologie. Tady už je to zase, jo, že se nesmí propagovat, jasný. Nesmí se propagovat násilí a tak dále. Taky sem budu radši, když nebude všude násilí, nahota, blablabla, jo, klasika. Mně to taky třeba nepřijde úplně jako potřebný, aby tohle bylo ve veřejném prostoru, spíš naopak, jo. Ale jakkoliv jsem jako morálně svobodný v tom, ať je to všude jako jinde, jako na jiných místech. Ale tady to už zní, jo. Zákaz propagandy násilí, nepřípustnost a odsouzení jaké formy, jakékoliv formy rozdělení. To už je přesně to, co říkali pak Evy Hronový, že ona rozděluje, jakmile už máte kritické otázky, už rozdělujete, vy už, to už je od satana. Jo. A agrese a antihumánních postojů. Jo. Tak to pro idealistu, jako já, to znamená někdo, kdo je proti lidským právům, ale ve skutečnosti to může znamenat přesně třeba i scientologové říkají antihumánní, tím myslí jako cokoliv, co je jejich kritika, jako kritika jejich organizace. A myslím, že to budou přesně používat i oni. Spravedlnost a rovnost. Tady jsou zase takové jako tvrzení, že všechny přírodní zdroje patří člověku. Jako, chápu, že by měly být přírodní zdroje přerozděleny mezi všechny lidi, ale přece nám nepatří. Jako planeta nám nepatří, přece ne. Jako VTF. My jsme tady jako její obyvatelé a buďme rádi, ale tady je to celý jako dost tak jako jetě vymyšlený. A dobrý je, že tady je, každý má právo na osobní vlastnictví. Ale zároveň jsou tady zase předtím ty věci jako New World Order, že prostě mzdy za vykonávání všude na celém světě musí být stejný, což jako zní, to je samozřejmě v teorii jako správně, jo. Že budete stejně za stejnou specializaci či profesi na identických pozicích, jo. Budou všichni placený stejně, ale to znamená, že bude placený stejně i ten, kdo to dělá kvalitnější, i ten, kdo to dělá méně kvalitnější, jo. Vlastně klasika, prostě známe komunismus, jak dopadl. Tak to mi přijde trošku problém. No a pak tady ta samospráva a referenda, to jako řekněme, že v pohodě, super. No tak to, co jsem tím chtěl ukázat v tuhletý části, je to, že tyhle ty body nereprezentujou nějaký fundamentalistický věci. Tohle to, co
tvořivá společnost šíří a co tvrdí, že chce dostat do legislativy jednotlivých států. To jsou jako, OK, můžou tam být body, se kterými třeba já osobně nemusím souhlasit ve vší jako plnosti, ale prostě in teoria prostě tak jako po všechně jsou to hezký myšlenky. Jo. A může se to nějak pak přepracovat, to je fuk. Problém hlavní není ani tak jenom v těch textech, i když některé ty části jsou trošku už jako sci-fi, úplně jako, že WTF, jak se to najednou povede rajský svět, jo. Trošku zásliby komunistické společnosti, což není divu, když tohle to přichází z proruské propagandy a sovětský, že jo, blablabla. Ale problém hlavní je, že takhle to ve skutečnosti v Alatra pak nefunguje. To je vlastně něco, co popisuje Eva Hronová v tom rozhovoru. Já se tady podívám, počkejte, tady ho mám otevřený. Najdete to na náboženském infoservisu, vyšel docela jako nedávno. A ona tam popisuje různý problematický jevy. Jo. Příklad. Tady to právě popisuje. Odešla jsem proto, že se přestalo dodržovat to, k čemu jsme se zavázali, tedy k naplňování 8 stanov. Nebo osnov. Lidský život již nebyl na prvním místě. Bez války na Ukrajině. Nedodržovala se nezávislost platformy tvořivé společnosti, jo, zase politický, proruský. Dělali se rozhovory s extrémisty, neonacisty, antivaxery. To zase se protiví té tvořivé ideologii, že to by tam nemělo být, když je to jako násilný a tak. Tito lidé se navíc v našich rozhovorech ukazovali v dobrém světle. Dne 17. listopadu se naši členové účastnili jen demonstrace pořádané panem Vrabelem. Stejně tak se neodsuzovala agrese na Ukrajinu, agresor, který napadl menší stát, blablabla. Chyběla transparentnost v oblasti financí, to přesně, co tam zase byl ten bod. Ale i spousta dalších činů, jo, tady zákulisní skupinky a přitom to měl být všelidský projekt, který řídí všichni společně, jo, a přitom to tam bylo jasně nakonec pyramidovitě postavený. A ono to začátku vypadá vždycky v těch sektách, že je tam nějaká rovnost. A to je jednoduchý, protože vy přijdete do té sekty a teď se napojíte a vy jste všichni na takovém, jako představte si, kruhu, prostě kolotoč, kde jsou sedačky a vy tam všichni sedíte a teď oni vás roztočí. Jo, a jste v tom brainwashingu. A ano, vy jste tam jakože všichni si rovně, všichni jste na stejné pozici, ale to jste jenom, to je vždycky jenom ten plebs prostě. No. Po každý v pozadí je nějaký buď ten guru, charismatický lídr, něco takového. A dost často ještě nějaká jeho charismatická aristokracie, nějaká ta VIP class, která má povolený jiný věci, než mají běžní lidi. Takže ve výsledku je to naprostej kec, že to je všechno stejný, protože je to spíš takový, jako, nevím, ve středověku. Král, nějaká malinká šlechta a pak spousta lidí se mají stejně špatně. Jo? Takže to, nevím, jestli je úplně ideální. No prostě to, kam to vedl Sovětský svaz, tak ono to vlastně furt se doznívá ekonomicky takový jako podobný nápad, jo. Ale o co tady jde teda? Jde o to, že přesně lidé, třeba já, kdybych neměl zkušenosti s mormonama, sektama a tak dál, taky bych třeba zapadl nebo se nechal nalákat tuhle těma heslama, protože to je zamířený na lidi, kteří jsou nebo chtějí být morální, kteří hledají nějaký, kteří jsou altruistický, jakože chtějí pomáhat druhým, kteří hledají nějaký svoje vlastní, jakoby spojení s Bohem, který chtějí pomoct světu, aby svět nalezl spojení s Bohem a blablabla. Jo. To nejsou jako zlí lidi, že jo, který tam jdou naopak. A je právě takový paradox, že dost často ty hnutí si vytvoří nějakou jako vnější sadu pravidel, který navenek deklarujou, ale pak to funguje uvnitř jinak. Jo. Tady tohle je třeba dokonalý příklad. A ono vlastně není divu, třeba ta paní Hronová vlastně nám popisuje taky, jak by se to postupně vyvíjelo. On totiž člověk vždycky v sektách, já jsem to taky měl, zjišťuje ty věci, i když se snaží, i když je prostě jeden z těch lidí, kteří nežerou všechno, to ona tam je vidět, že ona nebyla taková ta, třeba její rodina s tím moc nesouhlasila a tak dál, tak ona prostě nebyla kejvačka, jo? Ona hledala furt a i takovýmu člověku, který hledá, to stejně nějakou dobu trvá, protože v začátku tam ty nějaký náznaky tam jsou, ale člověk je přehlídne, protože je tam zároveň spoustu dobrých věcí. A vždycky to začátku funguje jinak, než jak to bude fungovat, když budete trvalý člen. Jakmile jste zařazený do struktury, jakmile už vás nemusí bábit, lákat, balit, svádět,
tak přestává ten love bombing, přestává to období zamilování a líbánek a nastává jako tvrdý režim. A to prostě je smutný. Takže to je podle mě důležitá věc, kterou, a opět, ono to zaznívá v tom, lidi si myslí dneska, že všichni, kdo jsou jako prorusky, jsou jenom jako hloupí, jo, nebo zlí. A ono to tak samozřejmě není, protože část lidí žije v takový jako tý pseudoiluzi, že Rusko reprezentuje ten multipolární svět, jo, to je to, co začal propagovat Putin někdy právě v té době, já nevím, prostě když začalo to jaro arabský a tak dál, tak prostě pak, když se zmagořil najednou, tak od té doby on vlastně propagoval, aby byl svět, který je tažený jakoby více hlavníma hráčema, to je přesně to, co oni chtějí, oslavit, že jo, západ a tak dál, ale tam je hlavní, že to má víc nějaký ten stát s tím jakože morálním kompasem, což má být pochopitelně Rusko, jo. A to je právě tím, že tam bude dohlíženo na to, že vědci budou dělat to, co je správný, média budou hlásit jenom pravdu, tu, kterou jim řekneme, jo, a všechno, umíme si to představit, vlastně docela dobře podle těch osnov. Ale to na začátku prostě člověku nedojde, jo. Člověk v začátku vždycky vnímá to pěkný, no. A i o tom multipolárním světě vlastně, myslím, ta Eva Hronová mluví v tomhletom. A pak k těm slibům vám chci ještě něco ukázat. Je skvělý článek, počkejte, jak se to tady jmenuje. Je to na serveru vilneslovo.com, přijde mi asi .com. A je to článek od Iriny Křemenovské. Jo. A je to nějaká investigativní novinářka, která zkoumá, prostě jako píše o Alatra. Alatra vlastně utekla z Ukrajiny někde na začátku té války, přesunula se na Slovensko, infiltrovala se na Česko, aby vlastně dělala během té války, kdy útočí Rusko tam z té strany vlastně jakože z východu, tak aby zároveň Západ podminovala těma svýma proruskýma ideologiema, který na první pohled nejsou vidět, ale ono to pak právě všechno zapadá do toho celkového. A to je vlastně ten, je to vlastně taková politická sekta, protože vy se teprve postupně dozvídáte a jste zasvěcováni do té pravdy, že vlastně Putin vede ten globální odboj proti těm zlým mimozemšťanům a iluminátům a všem těm a oni ho jenom prezentujou zle. Chápete? Jo, takhle oni to prezentují. No a tady v tom článku ona popisuje, oni se tam museli přejmenovat, jo. Už ani tvořivá společnost tam nefunguje, protože to už taky samozřejmě hned vypátrali. A teď se nazvali, tyjo, jak ono to tady je, charitativní společnost, nebo něco takovýhle, úplně prostě jako směšný. A slibujou, že když prostě, že budou mít pracovní dobu 4 dny v týdnu, 4 hodiny denně, dostupný bydlení o ploše minimálně 60 metrů čtverečných a další fantazie určené pro mentálně retardované. Tady píše ta ženská, což je docela teda, jako, ale jako by oni tam prostě slibujou lidem úplně jako něco, co samozřejmě nemůžou splnit. Mě to připomíná přesně jako raný sliby komunismu, když přicházeli, jak to bude prostě krásně ideální. No, tady jsou, na Ukrajině to taky jede, ale musí se schovávat. Na druhou stranu, oni tam mají nějakou, prostě tady ta ženská popisuje, jak jsou zase tvořivá společnost, jak je přímo propojena s teroristama na Donbasu, prostě s lidma, kteří tam válčí proti Ukrajině. No. Takže to je naprosto jasně napojený na ně. Vůbec, jakmile sponzorujete tvořivou společnost, sponzorujete válku na Ukrajině z té Putinovo strany ještě. No. No, a to mě právě přišlo zajímavé, protože Eva Hronová vlastně v tom rozhovoru taky říká, že jí přišlo zajímavé, že mají být nepolitický a politický. A přitom kritizují vždycky jenom někoho. A když jenom vydali něco kritického o Babišovi, jenom tam dali jeho záběr na chvíli, tak jim hned z ukrajinského prostě vedení, který furt je asi prostě na Ukrajině, nevím, jestli sami si skrývají, nebo jak prostě to dělají, ale prostě hned jim řekli, že to musí vystřihnout, že to by mohlo způsobit problém a že Andrej Babiš se ještě bude hodit. No tak vidíme, na co přemýšlí, jako to asi mají nějak jako připravený trošku tohodle. Pane Andrej, jsem zdravý, kde se vyjede, on je fakt hrozný. Ty prázdniny teďka s ním jsou teda otřesný. Buďme rádi, že je pryč, no. Takže tady to ještě píše, no. K realizaci stanoveno cíle MGR a Latra jedná následujícími metodami.
S využitím knižních vydavatelství a četných mediálních zdrojů, které má k dispozici, webové stránky, videohosting, stránky, sociální sítě, veřejně popírá ozbrojenou agresi Ruské federace proti Ukrajině. Za druhé, prosazuje ruský koncept budování nového světového řádu, který spočívá v nastolení multipolárního světa. V němž dominantní místo má idealizovaný kvazistát budoucnosti, charitativní společnost, a.k.a. Rusko. Za třetí, odhaluje potenciál veřejné a politické činnosti v regionech Ukrajiny pro upevnění loajálních jednotlivců. To nevím, co tím myslí. Za čtvrté, pořádá hromadné pseudovědecké akce, konference, semináře, fóra, telemosty, kulaté stoly. Láká na svou stranu politiky, státní úředníky, představitele obecních úřadů, veřejně činné osoby, vědecké a pedagogické pracovníky, zástupce podniků a vede rozhovory s veřejnými postavami. To dělá, že u nás taky už ta tvořivá společnost. To je přesně jejich forma infiltrace. Zavádí své agenty vlivu do státních orgánů a orgánů místní samosprávy s cílem podkopat státní základy Ukrajiny. To teda dělají tam. Podněcuje apokalyptické nálady ve společnosti kolem tématu přírodních katastrof a povětrnostních jevů, nástupu globálního hladu a nedostatku potravinových zdrojů, navrhuje zrušení protiruských sankcí a záchranu ve spojení s agresorským státem Ruskou federací. Samozřejmě. Využívá finanční prostředky získané formou dobrovolných příspěvků fyzických a právnických osob k propagaci vlastní ideologie. To tam taky popisuje Eva. A využívá pozitivní rétoriku charitativních vzdělávacích, kulturních a veřejných, veřejně prospěšných projektů, aby zakryly skutečný účel činnosti. To známe i od jiných sekt, že? Šinčonji, scientologové a spousta dalších komunisti. No, jak pomoci podvedeným lidem? Tím ten článek končí, určitě se na to jako podívejte. Já chci v budoucnu teda pokračovat. Myslím si, že hned další díl, nebo po příští, se bude týkat Bílýho bratrstva, teda toho, co vlastně v oblasti nových náboženských hnutí předcházelo vzniku Alatra na Ukrajině. A pak samozřejmě jedno z mých, jako moje srdcovka. Já miluju, když si vymýšlej náboženští vůdcové naprostý nesmysl o mimozemšťanech. A Alatra má skvělý nesmysl o mimozemšťanech, takže do toho se ponořím možná ještě dneska, protože mám čas a mám chuť. Takže hrozně moc děkuju za vás všechny. Já nevím, jestli to vlastně víte, ale tenhle channel nemám spoplatněnej. Je to vlastně prostě kvůli těm tématům už to bylo dávno jakoby zrušeno, ta monetizace. Já jsem vlastně rád, protože já nemusím být jakkoliv motivován nějakýma views ve smyslu, jakože z toho mám nějaký jako keše. Díky reklamě. Takže můžu být nezávislej. Ale samozřejmě jako stejně to je závislý částečně na těch divácích, kteří jsou dobrovolní, protože vlastně díky vaší podpoře můžu dělat ty další videa, můžu prostě trávit čas tím, že hledám další odpadlíky, antikristy a plánuju další akce, vydávám články, všechno možný. Takže to je všechno jenom díky vám. Můžete se přidat na Hero Hero, kde přidávám nějaký speciální videa, můžete mi prostě poslat nějaký příspěvek na účet, můžete, ale to tam všechno je. Můžete se podívat na nějaké moje knížky na Amazonu. A můžete mě vlastně i blízký době potkat na tý duše nebo akci. Takže mějte se hezky, doufám, že vás téma Alatra baví a hned v příštím díle se teda podíváme na nějaký ty jejich sci-fi bullshity. Tak se mějte hezky a pozor na sekty.